Jestliže zazní otázka, zda Bůh existuje, pak odpovídám ano, Bůh existuje. Ale to není otázka, která by ve společnosti byla na pořadu dne, která by byla otázkou číslo 1. Po staletí ta otázka číslo 1 zní, jestli Bůh je dobrý. Jestli ho zajímá to, co se děje kolem nás, a jestli Bůh je a je dobrý, proč se mně stalo tohle a toto, proč se mému kamarádovi stalo tohle a proč ty děti v tom autobuse museli umřít, když byly tak mladé. A já mám tu zkušenost a mojí největší odpovědí je, že Bůh je dobrý. A tam, kde přichází Bůh, tam, kde vstupuje na scénu, tam je jednoznačně vidět, že dobro vítězí nad zlem. Já celý svůj život pracuju někde v hospodě a ruku v ruce s tím, že jsem si přinesl výuční list, tak jsem si přinesl taky vyučení o tom, jak se mám postarat o sebe. To znamená, jak si sám sobě mám přilepšit. A nosil jsem domů krásné peníze, ale odkud ty peníze byly? My jsme kradli neuvěřitelným způsobem. Na všech stranách, kde to šlo. A s tím, jak jsem se začal zajímat o Boha, s tím, jak jsem se začal zajímat o Krista, tak se někde uvnitř mě, aniž by mi to někdo říkal, tak se ve mně rodil pocit, že to je věc, kterou nechci dělat dál, že to je věc, která do mého života nepatří a nemá tam být. A bez toho, že by mi někdo vyhrožoval, že by mi někdo na něco přišel, tak já jsem říkal, tohle je věc, kterou já už dál dělat nechci, kterou já chci ve svém životě měnit. A změnil jsem to, dneska se živím poctivě a vím, že mám klidný spánek, vím, že mám pokoj ve svém životě a jsem tomu rád a za nic bych to nevyměnil. Tam, kde člověk se obrací k Bohu, tam dobro vítězí nad zlem. Bůh existuje a Bůh je dobrý. Poprvé jsem to zažil razantním způsobem, kdy Bůh přišel do toho a změnil tu situaci. Bylo to někdy těsně po maturitě. Jsme s jedním mým kamarádem se rozhodli, že pojedeme stopem do Holandska, do Amsterdamu. Bylo to chvilku po sametové revoluci, takže ta cizina nás lákala. A my jsme se stopem vypravili do Holandska. Trvalo nám to 3 dny, než jsme dorazili stopem do Amsterdamu. A první noc, kterou jsme tam byli, protože jsme tam dorazili někdy kolem půlnoci, první noc, kterou jsme tam strávili, tak nás přepadli černoši s revolverem, sebrali nám peníze a my jsme byli úplně vyřízení v cizím městě, v cizí zemi. Neměli jsme žádný nocleh, najednou jsme přišli o peníze, ztratili jsme někde brašnu s vodama, brašnu s mapama, pardon. A tohle pro nás byla tak šokující situace, tohle bylo něco tak stresujícího, že v tu chvíli mě to bylo úplně jedno. Já jsem si tam uprostřed všech těch lidí klekl na kolena a já jsem jenom prosil Boha nahlas. Já jsem říkal, Bože, prosím tě, dostaň nás odsud. My jsme nějakým způsobem přečkali tu noc někde na nádraží v takovém polospánku, polobdění, v takové polomdlobě. A bylo neuvěřitelné, jakým způsobem po téhle mojí prosbě přišla tak razantní změna a přišla tak zázračným způsobem, že od té doby nepřestávám Bohu důvěřovat. My jsme se ráno postavili k takovému billboardu obrovskému, který tam byl, a tam byla mapa Amsterdamu. My jsme byli v centru a když jsme si porovnali ty vzdálenosti, tak jsme zjistili, že pěšky bychom na kraj Amsterdamu šli skoro 3 dny. Takže ta vzdálenost pro nás byla úplně nepřekonatelná, jo? Bez peněz na MHD. A zatím, co jsme studovali tu mapu, tak nám zaťukal na rameno člověk. My jsme se oba dva otočili. To byl nějaký Japonec nebo nějaký člověk takhle z Asie a anglicky nám říká, chlapi, mě tady zbyly 2 lístky na metro, nechcete je, já už odjíždím ze země a já bych je chtěl někomu dát, nechce jenom tak zahodit. My jsme řekli, wow, no jasně, že je chce. Vzali jsme lístky na metro, šupajdili jsme, metro nás odvezlo na kraj města. Mezitím jsme ještě zažili tu příhodu, že protože zároveň s těma mapama jsme přišli i o lahve s vodou,
takže jsme se setkali s paní, která nám dala vodu na cestu a autostopem, to, co předtím nám trvalo 3 dny a možná půl, tak z toho Amsterdamu jsme se za 16 hodin dostali do Prahy. Než jsem se setkal s Bohem, tak jsem byl předsedou třídy na základní škole a šlo mi spíš o toto uspokojení, přicházelo z toho, že já mám nějakou pozici, že mám nějaké postavení vedoucího. Poté, co jsem zažil tady ty poměrně dramatické změny ve svém životě, tak jsem šel studovat teologii při tom svém zaměstnání, které mám pořád velice rád. Školu jsem vystudoval, stal jsem se kazatelem, farářem a dneska se starám o lidi, mám o ně zájem. Zajímá mě, když má někdo osobní problémy, když má někdo problémy v manželství. Je to něco, s čím chci pomoct tomu člověku, je to něco, co mi leží na srdci a co mám chuť a dělá mi radost, že můžu pro toho druhého člověka udělat a můžu i já pocítit tu změnu, kterou on prožije potom ve svém životě. Církev pro mě dřív znamenala kostel. Místo, které jsem navštívil jednou za rok, víceméně z recese při půlnoční bohoslužbě na Štědrý den, kde se zpívaly nějaké sborové písničky, kterým jsem nerozuměl. Dneska pro mě je církev lidí, kteří jsou Bohem dotčeni, kteří k Bohu stejně jako já volají o pomoc, přicházejí k němu s vděčností, s radostí, se svými problémy. Neprožil jsem v životě okamžik obrácení se k Bohu. To obrácení se k Bohu byla cesta. No, byla cesta plná dlouhých chvil, ne něco, co by bylo okamžikem. Byla to cesta, na které jsem prožíval doteky Boží lásky. Prožíval jsem chvíle, kdy mě moje svědomí usvědčovalo z toho, že dělám něco špatného. Prožíval jsem chvíle dobrodružství, kdy mě Bůh zachraňoval z podobných situací, které jsem popsal, kdy jsem si já sám nevěděl rady. A tohle bylo moje obrácení. Na otázku, jestli bych si vybral život s Bohem nebo život bez Boha, odpovídám, Bůh existuje. A když jsem navíc zakusil, jak je dobrý, tak už nikdy nechci žít bez něho.